Jo? Ale ne, tak já to nemyslím jako špatně, jako že... Já si myslím, jako by, že to cítíš, jako... Viděla jsi to? Viděla jsi to, nebo ne? To je dobrý hlavě, jako. A zkusil jsem se. Počkej. No prostě, prostě to cítíš. A já taky. Stoj. Ne. Jo, dobrý. Ale jsme to? 7 lidí a 4 týmy, ne? Pět a 3 týmy, ale. Tři. To dám teď. Si myslím. 2 týmy, 4. 2 týmy, 4. Marking new safe zone. Já jsem tady docela dobře. To bylo po mně, myslíš? Jeden tým, ne, jeden člověk pro tebe. Ticho. Yes! Woo! Mám to, ne? Yes! Hej, ale zachránil mě ten slunce, myslím, jako. Ukázal to, co jsem udělal pro tebe, jo? Ty krásu.